Jo. Takže, hermelín. Poprvé. Hermelín poprvé. Pálička. Ano. Totálně skurvený olej. Jo. Vysrat se na to. S rohlíkem. Takže rohlík osmažím. Ano. Počkej, si ho nařežu. Kde je nůž, vole? Ty vole, nevím, ty vole, tady. Pojď. Na půlku. Hele, nefikni se. Počkej, kurva to nehoří, vole, počkej. To je nabíječka, aha, počkej. No, to je nabíječka od telefonu, tam to máš je želíčku. strašně... No ty koky. Tak To jsem zvědav, co z toho smažaku uděláš, ale jestli se to můžu na není něho... smažak, to je hermelín. Jo, No, z půlky, no. Počkej. ty mu dáváš teda. Nemám ti vytáhnout maslo třeba, jako nebo tak něco? Koho? Maslo třeba. Proč? Mať to dáváš jako bez masla. Normálně osmažíme hermelín. Jasná. A na čem ho budeš smažit, prosím tě? Už, jo takhle. Zahřívat. Tak mám lepší bugy. Dáš ho do mikrovlnky na Nech to 10 bej. vteřin. Nech to bej. Nech to na mě. Bez obalování. Ukáž, potěj. Kukni tady ještě. Kukni tady ještě. Jdu. Tak to jo. Jasně. Osmažíme hermelín. Jo. Takže tohle to je živelný hlad, který popadne člověka. Ne, že který ne. Ale... jo. To už kde? Který má kurva hlad. Vydrž, to se musí rozpálit. Jo, do té doby sníš všechny pečiva a rohlík. Na půl, jo? No a proč to děláš? Když to do té doby, než se ti rozpalí ten hořák, tak to máš snězený. Jo. Jo, už zaženala si ten první, ten hladový ten? Nemám strach z toho oleje. No tak já nevím, jak ho tam dlouho máš. Do mikrovlnky na 10 vteřin. Ty vole, no tak tohle bude na Facebooku, tak to budou všichni výskat. A budou si říkat, ty vole, je ženský prdine. Protože bude prděl, vole. Všichni prdí. Samozřejmě, že všichni Když prdí. to nejde horem, tak to jde dolem, ne? Samozřejmě.